Já to vezmu jenom velmi zkrátka. Budeme se bavit o standardizaci horkých systémů a budeme se bavit o tom, co nám to eventuálně může přinést. Celkem logicky všichni to děláme kvůli penězům, to znamená, bavíme se o ziskách, které na tom chceme. To znamená, pojďme velmi krátce, co je to... Aha, já si na to musím kliknout, aby mi to jelo. Jinak to nepo... Co je to standardizace? Standardizace máme dva typy, jeden z nich je de facto, to je to, když se bavíme typicky velká průmyslová revoluce o závitech, nebo máme standardizaci de jure. To je to, co se nám stává v nářadovnách, v lisovnách, prostě je to tak zapoužívaný, že je to ve standardu. Jo, to znamená logicky nejrozšířenější používání je de facto. Očekáváme od standardizace nějaké jednotné rozměry, hromadnou výrobu, tudíž výrazné slevnění. Pojďme dál. Podívejme se na studené vtoky horké systémy. Mně je jasný, že vy to všichni znáte. Nicméně opakování je matka moudrosti, proto o to tady budu mluvit. Studené vtoky jsou jednoduché na pořízení, to je jasný. Jednoduché na opravu, nevýhody, vyšší objem plastikovaného materiálu, velké vstřikovací tlaky. Obecně platí drahý provoz. Horké systémy naproti tomu mají sice vyšší vstupy, ale výrazně levnější provoz. To znamená, cílem je dostat co nejjednodušší, nejrychlejší, nejefektivnější aplikaci, abychom dokázali nějakým způsobem snížit ceny. Všichni známe standardizaci v oblasti horkých rámů. Já tady řeknu takovou krásnou perličku pro mladší, starší si to pamatujou. 30 let zpátky se nám lidi smáli, že prodáváme standardní rámy na formy. Kdo dneska nepoužívá standardní rámy? Jo? Úplně stejně platí, že dneska jsou standardizovaný hydraulické válce. No a samozřejmě další, co je logické, aby se standardizovalo, tak jsou horké trysky. Protože tam můžou být obrovské úspory a ty ceny nejsou úplně nízké. Takže pojďme se podívat dál. Toto je vývoj ceny výlisku, který máme na při použití studeného kanálu. Proti tomu, když tam dáme horký systém, tak vidíte, že on mi začíná někde úplně jinde cenově, ale čím víc ho používám, čím víc vyrobím dílu, tím je to levnější. To, o čem se bavíme, je tady tenhle ten bod, ten prostředek. My ho chceme posunout co nejvíc doleva, aby počet vyrobených dílů byl co nejmenší ekonomicky, aby se to vyplatilo. To je důvod, proč standardizovat. Jaký jsou možnosti? Buď to zvýším kvalitu systému a ta křivka bude výrazně strmější, to znamená, rychle se mě vrátí, bod se mi posunul doleva, anebo prostě snížím vstupy, které budeme jmenovat azijskou provenienci a udělá mi to něco hodně podobného, akorát prostě pak ten provoz je strašně drahý. Tak, teďka kontrolní otázka. Která cesta si myslíte, že je správně? Snížit cenu provozu a nebo snížit cenu vstupu. Která z těch dvou je správně? Dobře, tak kdo je pro A? Snížím cenu provozu. Výborně. Kdo je pro B? Snížím cenu vstupu. Tak já tvrdím, že správně je C. Uděláme oboje. A to je standardizace. Tohle to nám přinese standardizace. Jo? Snížím cenu vstupu a co nejvíc tu křivku dám směrem dolů. Takže tohle je cesta, kterou jsme se rozhodli jít už nějakou dobu zpátky, protože snížená cena, jasně, jedeme ve velkým, snížila se nám, ta křivka je víc strmá, takže výsledek je ten, že ten bod se mi posunul výrazně víc doleva. Jo, to znamená, ty horké systémy se dneska vyplatí i ve formách, kde dřív se prostě nevypláceli z důvodu vysokých pořizovacích hodnot. Jo, to je to, proč se o tom bavíme. Takže pojďme dál. Co to znamená? Cesta za levnějším výliskem, cesta standardizace. Všichni chceme vyrábět levně, ale všichni musíme vyrábět kvalitně. To je logicky. Takže pojďme dál. Abychom mohli nějakým způsobem tady tu standardizaci vyřešit, museli se udělat perfektní horké trysky. Na horké trysky jsou určitý požadavky, musíte tam mít topení, musíte mít vyměnitelnost, musíte mít udržitelnost, tohle to všechno je tam potřeba. Jo? Tady vidíte špičky, 23 typů špiček ve standardním řešení. Na speciály taky dojde. A jak se to nechce posouvat? Jo. A kompletní vyměnitelnost jako u LEGA. Standardizace musí to být zaměnitelný jedna k jedné. To je mimo jiné jedna z definic standardizace. Speciální patentované topení s nabalovacím efektem, to znamená, vidíte tu dilatační drážku tady.
ve chvíli, kdy to natopím, tak to pení se mi takhle hezky jako obalí, zlepší mi dotyk a snižuje spotřebu elektrické energie. To je hrozně důležitý. Jo, to je to, co vám dělá tu křivku strmou. Různý typy těsnění. Tady se bavíme spíš o teplotní homogenitě, protože to má na to největší vliv. Cílem bylo dosáhnout co největší homogenosti teplotního pole tak, aby nám nedegradoval materiál v tryskách. Takže to je jedna část standardizace. Druhá část standardizace jsou rozváděcí desky, kdy bylo potřeba optimalizovat nějakým způsobem délku tečení, průměry, topení a tak dále. Samozřejmě minimalizace smykového napětí, tohle je hrozně důležitý. Všimněte si, že v tomto místě, jo, jede mi materiál, toho zalomím, řeknu, budeš zatáčet, tady to trošičku rozšířím, aby mi to nevířilo a naperu ho směrem ven. Výborné výsledky. Snížení smykového napětí. Všimněte si, nemám tady slabý místo, nemám, kde by mi ten materiál unikl. Takže paráda. Takže tohle je v oblasti desek. Tohle to byla první generace VS Line, která, když se podíváte, tak byla symetrická. To znamená, tady se musel přizpůsobovat konstruktér aspoň trošku těm rozměrům. Druhá generace už nabízí asymetrické rozměry a funguje to od vyosené jedničky, respektive singlové trysky, až po 16-násobný horký systém, a to včetně zažehlovaček. Pojďme dál. Jo, půjdeme tou cestou směrem nahoru. Lezeme do kopce. Takový hezký výlet. Materiály, na který je to optimalizovaný. Omlouvám se, chtěl jsem, aby to bylo čitelný, ale on jich je tolik, že to fakt nešlo. Zadává se tam teplota taveniny, teplota formy. Je to z toho důvodu, že potřebujete optimalizovat tečení, potřebujete optimalizovat teplotní roztažnosti, aby to neunikalo. Samozřejmě výběr trysky, výběr délky, systém optimalizace nabízí nějaké možnosti. Zažehlovací ventily, standardní do desky, tohle to je špica věc, to funguje velmi dobře a snižuje to cenu formy. Jo, to je to, co se tady řešilo včera, ty vstřikolisy. Jak velkou formu můžete dostat na vstřikolisy? Jo, na tohle hodně lidí zapomíná při výběru vstřikolisu a pak se diví, že ty formy tam prostě nedostanou, že to nejde. Takže pojďme se podívat znovu zpátky. Definice. Co se nám povedlo? Povedlo se nám snížit stupně investice, povedlo se nám snížit spotřebu energie a povedlo se nám zjednodušit to použití. Já myslím, že sundat 3 body za 4 dolů, to je paráda. To jde. Takže pojďme dál. Přitom teda byly zachovány výhody. Jo? Samozřejmě, když si projedu ten generátor, tak zhruba za 10 minut mám kompletní výkresy, včetně optimalizace teplotní roztažnosti. No a samozřejmě logicky se i s modelem. Takže, hora. Každý projekt začíná tady dole. Všichni chceme nahoru. Všichni se vidíme někde tady. A co nám brání se tam dostat? My jsme občas jak pejsek. Jo? První fáze. Mám novou formu, bojuju, valím do toho, musím to urvat. No asi se shodneme, že plotem se teda pejsek neprokousá, že jo? Jo, vidíte, míček je váš zisk. Tak je druhá fáze, to je rezignace. Pejsek tak jako smutně kouká, neví co s tím, jo? Pak je třetí fáze. Zkusíme to teda dotáhnout, protože přece nejsme úplně blbí, jo? Investujeme lidský síly, investujeme prostě zdroje, teďka manželky na nás ulákají, manželé teda v některých případech, jo? Všechno špatně. A přitom by úplně stačilo, kdybychom udělali takhle jednoduchou věc. Poodstoupíme o jeden krok. Standardizace. Jakmile se uzavřete do systému předschválených dodavatelů, tak jste na těch prvních třech slajdech. Tohle je strašný problém obecně našich listoven nařaďovan. My si zavřeme cestu k tomu, abychom mohli udělat ten krok stranou a abychom na začátku dokázali optimalizovat a ušetřit to. Protože když dokážeme udělat ten krok stranou, tak se dostaneme tam, kam chceme. Dostaneme se na špici. Tam se všichni vidíme, protože tam je ten zisk. A pozor, rozhled vám pomáhá růst. Tohle je hrozně důležitý. Takže já vám děkuji za pozornost a pozvu Gianluku, if you can go, protože ne vždycky můžete použít standardní díly. Občas se musí dělat krok stranou a udělat speciály. Takže teďka víte, jak fungujou horký systémy standardní. A teď si ukážeme takovou specialitku a to jsou fakt speciální aplikace, protože vždycky budou speciální aplikace.